Ano, to je tomu dalšího Let's Play, tentokrát Let's Play ze série Call of Duty a dáme si tady novou hru. A nevím, jestli si dát novou hru. Dáme si novou hru a dáme si Regular. Je to hra vlastně z prostředí druhé světové války, kdo by neznal Call of Duty, že jo, z vás. Takže je to vlastně z druhé světové války a jo, to je tak všechno, co vám řeknu. Tohle ten díl, přesně jednička, tak vyšla v roce 23, to znamená před 14 lety. Sakra, to je hodně dlouho. OK, click to start the mission. Camp Tokoa. OK, to je Foley. OK. Podívej, musíme se podívat na... Hej, čekej. Jo, musíme se podívat na tohle. OK, before doing the battle, always move from cover to cover. Okay, that's what we did already. Move together as a team. Use grenade to flush out hard points. Jsem tam, super. Surprise, then flank. Okay. To je prostě takový ty rady začáteční. Dobrý den. OK, tak jo, skočíme přes. A tenhle si musíme lehnout. Tak já si nevím, počkám na ty kámoše tady. Přece jenom máme jít jako tým, takže jdeme jako tým. OK, vole, co se zase sereš? Jsem rád docela, že mám nastavený komp tak, kurva, tam je pavugolek jako kráva. Že mám nastavený komp tak, že když nahrávám z mikrofonu, takže mi to bere 60% z toho, že mám vlastně jakoby stišený zvuky veškerý. OK. Sergeant Moody. Tak jo. Je to tardiči, která tajem. Ty vole, kámo, když jsem do toho vystřelil tolik. OK, tak jo, jdeme dál. Ten jsou sniperky. OK, tak teďkon bez... stop aiming down the sight. Ty vole, kámo, já se netrefím do toho, prosím. OK, jsme tam, tak jo, jdeme dál, pokračujem. Já doufám, že tohleto video bude zpeněžený, protože jinak jako nevím, co bych dělal. Ah, cítni! OK, no tak už dokecej, Moody, dělej, mokecej, kurva, už. Yes. Melee attack. OK, já doufám, že se mi to podaří dostáhnout do 4-3. Ale po mně se to líp pohybuje kolečkem. OK, tak to bylo z karabiny. Máme tady granáty. Sakra. Hej, nemusel jsem se zrovna trefit s tímto granátem. Au. Jako, má to docela plynulý pohyby, tak Gorej by to nemělo plynulý pohyby, tohleto. Na, chytej. OK. Jo, životy jsou tamhle vlastně. A já jsem si nesebral minu. Tak jo, běžíme, je tam nějakých 10 vteřin nastavených. Schováme se a budeme sledovat, jestli to bouchne nebo ne. BOOM! Wow, hustý. Tak jo, jdeme dál.
OK, tak jo, no to jsme nenechali ho dokecat tohle. Ale jdeme na první misi v Call of Duty jedničce. Chci tuhle tu sérii dohrát. Tuším, že jsem psal na Facebook první až pátý díl. Seru na to, skipuju. Tuším, že první až pátý díl jsem psal na Facebook, že budu hrát. Takže vlastně 4 díly, protože trojka je jenom na konzole. A mám by si do toho stáhnout češtinu. Jo, to bych mohl. OK, ale jdeme na to. Tak jo, jsme tady. Jsme v misi už, takže super. A tady máme, bychom tady měli mít chcacího Němčoura. Jdeme nahoru teda. Máme tady chcácku Němčoura. Ho přetahneme potom. Parchanta. Jednoho německýho fašistického. Tady nám pěkně hraje rádio. Ticho. To se nehraje tohle, co? No nevím, ale to je to jedna z lékárniček. Jinak Call of Duty jednička mi přijde taková nejtěžší z nich, co jsem jakoby hrál zatím. Což je taky docela zajímavý. Respektive ne nejtěžší, ale docela nějaký pasáže jsou tam těžký, no. Ale tak jako stát se může všechno, že můžeme to udělat, nemusíme to udělat jako v pohodě všechno. OK, tady vidíme asi nějakého kapitána. Co to bylo za kapitána? Seržant! Seržant Život. Nebo zdraví. Dobrý den, seržante, jak se visí? Asi dobře. Tak jo. Sebereme tohle. A tamhle vidíme Němce v bunkru. Co uděláme? Hodíme tam granát. Oh yeah. Myslím, že jste mrtví, kluci. Ani jste nestihli spustit poplach, takže v pohodě. A my se musíme dostat tamhle k tomu bodu. OK. A teď... tak jo, kde jste, kluci? OK. Pustili alarm, slyším, pustili alarm. A tady máme naše. Nazdar, kucí. Kdo to je? Poručík. Private, teda no, seržant, yes. Kamo, jo, tak to beru. OK, jdeme se schovat chlapy. Au. Hej kamo, tak to jsem vůbec nečekal, že tam bude prostě takovýhle maník. Uhni. Vydrž, já tě musím trefit, kamo. Je o tobě. Ale on tam jde hnedka další. Je po něm. Je to dobrý. Je po něm, kámo. OK, tak máme celý vrchní patro. Vyčištěný. Ach. Kurva, hodil jsem ho dovnitř. A je tam. OK. Je vevnitř, bacha, chlapi, bacha. Dobrý den, panové. OK, tak jo. Use grenades. OK. Musím vyčistit horní patro. Nikdo tam není, tak co to řeším, kámo? Cípni. Věřím, že tohleto video bude zpeněžený. Takže au. Protože kvůli těm novým právům debilní YouTube, když tak někam sem vám dám video záznam z mýho... videí, co tam mám vlastně, jakoby... prostě nejsou family friendly ty videa. Ty vole. Au. Jsem rád, že jsem se schoval sem nahoru. Ale zase nejsem rád, že to tady neznám. Protože tady jsem to poprvé v životě. Hej, oni tady nemají lékárnu, kámo. Co to je za Němce? Tady mají lékárny. Dobrý, jsem v pohodě. Jsem v klidu, kámo. OK. Hajzl jeden špinavej germánský. Oh, Captain Foley. Já jsem se ještě chtěl podívat někam jinam do toho baráku, ale
Počkáte. U ní, Normane. Já jsem si chtěl podívat, tohle je přístupová cesta? Hej, to si děláš prdel, že my jsme to prostě obešli. No tak nebero. Jako problém to není, ale... jen taky divný. Tak jo, tady si přebijem. Ani jsem nemusel. Ale dáme si ještě jednu misi, je to přece jenom první díl, takže si dáme dvě mise. A uvidíme, jak daleko se dostaneme teda. Takže snad to bude dobrý. OK. Zajímalo by mě... OK, jo, to je tohle, už vím, co to je za misi. Asi teda, moc to nepamatuju už, já jsem to hrál taky 10 let zpátky. Shit. Je mrtvej. Jsou mrtví, ale mortary. No ty jsem čekal na mortary, to jsou moji kamarádi, jo? Ne, jdem se prdel, nejsou to moji kamarádi. OK, vyčistíme to tam granátama. A... má pěkný oči. OK. OK, tady nic. Počkej, já se potřebuji dostat ven. Říkám, že se potřebuji dostat ven z tohle baráku, kurva. Aha, tudy. Ne, já se tady musím člověk vrhnout. Ale OK. Aspoň pomohl týmu. Ty vole, Kingu, já bych tě mnohem zabil, králi. Oh shit, kámo, vem si karabinu. To je lepší. Karabinka. Přece jenom mají tady každý němec, takže náboje do ní jsou. Au. OK. OK, do budovy, kluci, do budovy, jdeme do budovy. Davisy, neser mi. Co je? Co ty tady sedíš, jak lidi spadly hračky do kanálu? O, nebudu to řešit. Au. Pizda zajebana. To musí být člověk hodně rychlej, no. A přesnej hlavně. Je po něm. Tak jo, pokračujeme dál. Potřebuji lékárny, ale to je asi nezajímá. Tak jo, co máme tady? Máme tady baráky a tam je... jo. Šup. První patro. Šup, čisto. Jdeme, chlapi. Vyčistíme to granátama. Nazdar. To se nestalo. Fajn, máme 100% života. Lehni. Parchante. Ale ne, počkejte, konoj. Konor. Jak se jmenuje, kurva? Butler? Conroy dokonce. Pan Conroy, máme tady pana Conroye. Máme poslední granát, takže ho musíme využít. Dobře. Využili jsme ho špatně. Ale v tom já už jsem zběhlej, v tomto tam využívání špatných věcí. OK, surprise motherfucker. Nebude surprise motherfucker. Oh, kam jsi se rozběh, kámo.
OK, mají tady aspoň lékárny, což je dobře. Mně se zdá, že i ty... Ne, tak jeden tady jde vzít totiž. Počkej, já to zkusím prohlédat ještě nahoře. Jo, ten byl ten s tou karabinou, takže v pohodě. Tak jo, jdeme dál, pokračujem. Ty vole, kámo, kdyby věděl, že tohle tam je tak dlouhá, tak se to kdo nejdu. Ale vím, kam se máme dostat aspoň, takže to je dobrý. Ne, jo, vole. Hajzl, hej, já jsem zastřel oba dva najednou, kámo. Libovka. Ty tak mě zastřel. Ale ty jsi tady, kámo. Hej, chcítni. Cípni. OK, tak jo. Musím se dostat. Kurva. Hej, to mě tak mrdá, kámo, že já prostě už nemám skoro žádný životy. Ale OK, no, tak jako... Jako mohli by tady být někde ještě lékárničky, jo. OK, kámo, jsme bez lékárniček. Jsme úplně, aha, lékárna. Takže to bude v pohodě. Pičo. To jsou, tomu se říká dvě mouchy jednou ranou. OK, mám se dostat teda tam. Jak se tam dostaneme? Tamhle tudy. Jo. Tak jo, jdeme na to, chlapi. Je to tam? Ježiš, tyba, kam se musíme dostat? Hej, vojn, kolik jich tady je, kámo? Kolik jich tady je, těch protileteckých těch věcí, ty vole? Únik. Pistolkou, kámo, pistolkou ti dám, kámo. Zmrde. Zajebane. Zdechni. Musíte na ně takhle prostě, na ty Němce, jinak to nejde, jinak oni nepovolej. Ne, nic nebude. My máme tady ještě jeden další, ještě jeden tady někde. OK, který z nich po mně střílel, nevím, netuším. Ale já jsem skoro mrtvej. OK. Fajn lékárny. Pičo, co to bylo? Tamhle letí jeden náš, takže super. Granáty, bomba. Hej, pojďte mi pomoct, chlapi. To je dobrý, že vlastně... V tomhle tam kalo vždy, tak vlastně člověk... Hej, co? Aha, tamhle voca. Na vás jsem čekal, loši. Au, jo, tamhle je ten hezdy. Počkej. To vím jak to zlovi, toho dotáhneme. OK, máme aspoň ty. OK, tak jo, jdeme na to hoši. Čup, chytej. Čup, ale dárek. Ich habe geschenkt, to jde. OK, bouchá to tam. A tebe se potřebuji zbavit. Ho, zbavil jsem se tě, co? To čumíš, sleduj, kámo. Proti těžkým kulometu nic nezmůžeš, debile. Každopádně chci vidět, jestli se mi to podaří dostáhnout, protože Kamtáze je teďko nějak blbne. OK, no tak jo. Hele, je to tam, je to naše, jako... To je jasný, že je to naše, tohleto. OK, takže jo, já se s mnou rozloučím, počkat, ještě ne. Ej, Filos. Welcome to the big time. For those of you who've seen it before, trust me, you ain't seen nothing yet.
We'll redeploy those German machine guns, setting up a defensive perimeter. Keep your guard up and your buddies in mind. Good work. Víte, co jsem vám chtěl mít tohle nacvičit. Takže já se vám rozloučím, pokud jsem ten let's play na Call of Duty 1 líbil, první díl let's play na Call of Duty 1 líbil, tak dejte like, odběr, koment a nezapomeňte tohleto video sdílet a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže jo, takže u dalšího videa, teda na viděnou.